Ahoj, já vás všichni vítám u nového videa na mém kanále. V dnešním videu si podíváme na 5 detektivních hádanek, které otestují tvé logické myšlení. Na každou hádanku budeš mít 15 sekund. Jestli si nebudeš si svojí odpovědí na 100% jist, stopni si video nebo si vše ještě jednou zrekapituluj. Určitě, pokud si tohle video bude líbit, nezapomeň dát like na video, přihlásit se k odběru mého kanálu nebo tohle video nezapomeň poslat mezi své kamarády. Já to nebudu zbytečně dlouho zdržovat a jdeme hnedka na první hádanku. Útěk. Známý detektiv Steve vás žádá o pomoc s dopadením zločince. Řekl, že se nachází v jednom z těchto třech domů, ale protože nechce vyplašit zločince, nemůže si dovolit poslat zásahový tým do všech třech domů. Proto si spůjčil drona a vyfotil si všechny tři domy ze vzduchu. Poté si fotku ukázal Steveovi. Hned jak ji viděl, věděl, kde se zločinec nachází. Otázka, kde se nachází zločinec? Odpověď. Zloděj byl v domě A. Pokud se podíváš na auto, tak samotné auto stojí k cestě tak, aby ho bylo možné hned nastartovat a zmizet co nejrychleji pryč. Docela záludná hádanka, ale ty jsi na to určitě přišel. Manželka. Jednoho rána se Steve a jeho žena pohádali. Detektiv potom odešel bez mobilu a klíčů od domu. Když se vrátil domů, byl už večer. Poté, co vstoupil do domu, našel svého kolegu a jeho vystrašenou ženu a mrtvolu. Steveova žena mu řekla verzi, jak se vše stalo. Myslel jsem si, že je to můj muž. Otevřel jsem dveře, ale najednou mě daný muž strčil a já ho bodla nožem. Detektiv nařídil policistovi, aby zatknul i hned jeho ženu, protože ho měla v plánu zabít. Otázka. Jak na to detektiv přišel? Odpověď. Paní Stevenová rozhodně plánovala, že svého manžela zabije. Když šla otevřít dveře, měla u sebe nůž. Nevím totiž, zda je normální chodit otevírat hlavní dveře u vašeho domu s nožem v ruce. Přítel zabiják. Mary a Ben žijí se čtyřmi přáteli. Jednoho dne Ben našel Mary ležet mrtvou na gauči. Zavolal policii. Když detektiv dorazil, uvědomil si, že Mary byla zabitá před chvilkou. Vyslechnul všechny čtyři přátelé. To jsou jejich alibi. Mia byla v kuchyni a řekla, že přišla domů o 2 hodiny dříve než Ben a pak byla v kuchyni. Jan četl knihu na zahradě a řekl, že se odtamtud v ten den ani nehnul. Jennifer řekla, že byla v bazénu něco okolo 3 hodin a Jana prý malovala ve svém pokoji. Z ničeho nic se detektiv všech zeptal, aby mu ukázali ruce. Hned ale věděl, kdo mu lhal a také i hned věděl, kdo byl vrahem. Otázka. Jak Steve přišel na to, kdo je vrah? Odpověď. Musí se pozorně podívat na všechny dané ruce. Vrahem je Jennifer, protože kdyby byla tak dlouho v bazénu, její kouže na dlaních by byla zcvrklá a měla by kroužky na prstech. Romantický výlet. Pan a paní Clydovi si vyšli na hory, ale po 2 dnech se pan Klein domů vrátil sám. Šel na policii a řekl, že paní Kleinová zemřela, když spadla. Následující den detektiv S navštívil pana Clyda a zatknul ho za vraždu své ženy. Klein přiznal svoji vinu a zeptal se detektiva, jak na to přišel, že vrahem je zrovna on. Steve řekl, že zavolal cestovní agentuře a poptal se na pár věcí. Otázka. Co cestovní agentura řekla detektivovi? Pan Klein si zakoupil 2 letenky do hor, ale jen 1 letenku naspátek. Tím pádem hned cestovní agentura věděla, že vrahem je sám pan Clyde. Krevní vazba. Milionář byl zastřelen do čela ve svém vlastním bytě. Detektiv S si promluvil s milionářovými syny Jack, Jan a Jakub, kteří byli v tu dobu doma. Jack řekl, že tu noc jejich otec byl u recepce. Když přijeli domů, přišli do obýváku. Jejich otec šel první, pak Jan, pak Jack. Když jejich otec šel po schodech, Jakub vešel do obýváku a vystřelil na otce. Jan potvrdil výpověď Jacka. Jakub řekl, že byl na návštěvě u svých přátel. V tu osudnou noc, když přijel domů, tak otec už byl mrtev. Otázka, kdo je tedy vrahem? Odpověď. Jan a Jack lhali.
Pokud by Jakub měl zabít jejich otce, kulka by ho trefila do šíje. Jestliže by byl vrahem samotný Jakub, musel by stát nahoře na schodech v horním patře, aby svého otce mohl trefit do čela. Tohle se teda už bude pro dnešní video všechno. Určitě, pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like na video, přihlásit se k odběru mého kanálu, nebo tohle z toho video nezapomeňte poslat mezi svoje kamarády. Já se pro dnešní video sama loučím a uvidíme se příště. Čau!